Začátkem května jsme vám přinesli reportáž ze starého kvartíru, kdy byla slavnostně otevřena výstava divadelnictví. Divadlo má v Lužicích historickou tradici a tak také obec se snaží tuto kulturu přinášet pro občany. Tentokrát místní Sokolovnu navštívil divadelní spolek Nejen k smíchu z Vracova a přinesl do Lužic Moudra stařečka Pagáča na motivy povídek Zdenka Galušky. Ještě dalej, tož mě první musí říct, jak budeš pít, tak jak člověk, nebo jak dobytek. Tož snáč tu člověk, ne na línej. Ruc, jsi taky pazurý, nechci mít nic společného, tož dobytek vždycky vidí, má dost. To byla úplně náhoda, že jsme se dozvěděli, že ve Vracově hrajou už léta divadlo a předsedkyně kulturní komise Jana Maršálková je oslovila, oni reagovali a proto se dneska zrealizovalo toto představení Můdra stařička Pagáča a je to divadlo Nejen k smíchu. Jsme rádi, že tady byli, myslím, že se lidi bavili a myslím, že byli spokojeni a odcházejí spokojeni. Co kdyby jsi tak uvařila i hrnek čaju a do toho dala i krabičku slivovice? No máš mě vidět? Celá na křivo a na bok, jenomže já tě velice dobře znám, ty bys si to tak představoval na ruby, ty bys tak chtěl hrnek slivovice a do toho kapečku čaja, že? Tož to ale vůbec není špatný nápad. Určitě. Spousta vtipných scének z prostředí Slovácka pobavilo obecenstvo. Divadelní inscenace, kde se můžete těšit na medicínu, kozu a zabíjačku, nebo jak Cyril s Matoušem lútali nad odběšenou kozou. Diváci se také mohli inspirovat recepty, které zaručí, aby se chlap po smilných robách nedíval. Ochotnický spolek Nejen k smíchu má dlouholetou tradici. Více nám prozradila vedoucí paní Renáta Loprajsová. Náš ochotnický spolek vznikl tuším v roce 2018. Je nás zhruba 10 lidí, kteří se scházíme každý týden a snažíme se dát dohromady nějaké představení, aby jsme pobavili naše diváky. Jak vznikl nápad na vlastně Moudra stařečka Pagáča? No, protože jsme hledali komedii, která by byla lidem známá, kterou by měli lidi rádi, u které by se smáli, no a tak nás napadlo Slovácko. My už jsme jednou teda Slovácko hráli, ale bylo to vlastně v režii Slovácko, které dělal pan Peška z Brna. To téma se osvědčilo, takže jsme se rozhodli, že si svým způsobem nějak poskládáme další. Jak dlouho třeba nacvičujete takovouhle hru? Hru nacvičujeme zhruba rok, ale intenzivně tak 3 měsíce. Jak dlouho ji hrajete, než zase vystřídáte za nějakou další? My jsme si dali předsevzetí, že bychom chtěli každý rok vyjít s novým představením. Rok přemýšlíme, snažíme se nacvičovat, ale jako opravdu nacvičujeme tak ty 3-4 měsíce. Prozradíte, co jste třeba předtím už hráli, nebo co už máte odzkoušené? Hráli jsme a pořád ještě hrajeme Dívčí válku od Františka Ringo Čecha. 1. června máme premiéru Strach má velké oči, pohádku od pana Pacovského. A co jsme ještě hráli? Hráli jsme Hrádky s čertem, Noc na Karlštejně, Léčivou romanci a tak dál. Co připravujete do budoucna, nebo co je taková vaše výzva, co byste jednou chtěli? Já myslím, že my si moc velké výzvy nedáváme. Pro nás je velká výzva to jedno představení za rok, takže bychom chtěli se tady tohoto držet, jedno představení ročně. A možná bychom byli rádi, kdyby se k nám někdo přidal, protože je nás málo a představení je poměrně dost, takže bychom byli rádi, kdyby nám někdo pomohl. Nalijeme si čistého vína. Koza ta se prodává ze dvou důvodů. Poprvé potřebuješ peníze, podruhé nic po ní není. To šilka si můžeš vybrat, tak je v lotérii. Ochotnická divadla na dědinách jsou velmi populární, ale samozřejmě herecká role je náročná nejen na pódiu, ale také časově při nacvičování. Jak jsou na tom v Lužicích? My jsme se bavili na předchozí reportáži, protože tady zároveň probíhá teda výstava divadelních kostýmů a divadelnictví. Jestli byste byl rád, kdyby vznikl ochotnický spolek i tady v Lužicích? Já myslím, že já bych byl velice rád, protože jak si myslím, že ti lidi mají tak k sobě blíž, nejenom přes ty sociální sítě a přes ty mobily a přes všechny ty vymoženosti dnešní techniky, že ochotničení a ochotnické divadlo napomáhá k tomu, aby ti lidi navázali bezprostřední lidský kontakt, ale jestli se to podaří nebo nepodaří, to je ve hvězdách. Ale byl bych rád, aby se to podařilo, protože Lužice mají dlouhodobou ochotnickou tradici a myslím, že by tady nějaký ochotnický spolek vzniknul, bylo by to fajn.